Ahoj, vítejte u nového videa. Dnes si povíme něco o sacharidech. Sacharidy jsou hlavním zdrojem energie pro naše tělo, hlavně svaly, orgány a mozek. Díky sacharidům se můžeme běhat a podávat sportovní výkony, prostě intenzivní, rychlý pohyb. Jsou něco jako palivo pro raketu, díky rychle spalujícímu palivu se může co nejrychleji dostat na orbitu. Glykemický index je hodnota, jak nám rychle stoupne hladina cukru. To znamená, že pokud sníme například zmrzlinu, tak nám hladina cukru stoupne rychleji, ale zároveň rychle zmizí. No a my jsme znovu bez energie. To jsou potraviny s vysokým glykemickým indexem. Oproti tomu potraviny s nízkým glykemickým indexem, jako je celozrnné pečivo, udržují stabilní hodnotu cukru v krvi a tím i stabilní energii po celý den. Dělíme ho podle stupnice na vysoký, to jsou například bonbony, sušenky či mléčná čokoláda. Střední, mezi ně patří banány, kukuřice, ovesné vločky či celozrnné výrobky a nakonec nízký glykemický index. Do něj spadá zelenina jako například cibule, špenát či řetkvičky. Ale také hořká čokoláda, sýry anebo houby. Sacharidy pak můžeme rozdělit na jednoduché a komplexní, jak jsme si již řekli u glykemického indexu. U jednoduchých rychle stoupne hladina cukru v krvi a zároveň se rychleji vstřebávají. Tohle můžeme využít například při běhu. Zde potřebujeme do sebe dostat co nejrychleji cukry, aby výkon nešel dolů. Komplexní jsou zase super pro běžný život, kdy potřebujeme stabilní energii, pomalu se vstřebávají a díky nízkému glykemickému indexu energie dlouho vydrží. Takže pak nejsme z ničeho jen tak unavení. Jednoduché sacharidy se dále dělí na monosacharidy a disacharidy. Monosacharidy jsou složeny z pouze jedné molekuly a vstřebávají se přímo do krve, naopak disacharidy se skládají ze 2 molekul a musí se rozložit pomocí enzymu na sacharidy. Mezi monosacharidy patří glukóza, fruktóza a galaktóza. Glukóza je hlavní palivo, nemusí se na nic přeměňovat a tělo ji okamžitě využije, nachází se v hroznovém cukru, fruktóza je ovocný cukr a galaktóza cukr mléčný. Ačkoliv se jedná o jednu molekulu, tělo je nedokáže přímo přijmout a musí ji v játrech přeměnit na glukózu, kterou následně využije jako zdroj energie. Disacharidy jsou cukry skládající se ze 2 molekul monosacharidů. Mezi disacharidy patří sacharóza, laktóza a maltóza. Sacharóza se skládá ze spojení glukózy a fruktózy, najdeme ji například v třtinovém cukru anebo ovoci. Laktóza je zase složená z glukózy a galaktózy, najdeme ji v mléce. No a na závěr maltóza je složená ze 2 molekul glukózy. Můžeme ji například objevit v pivě, kde vzniká kvašením alkoholu. Komplexní sacharidy také nazýváme polysacharidy. Jedná se o dlouhé řetězce monosacharidů, a to zde mluvíme o stovkách až tisících molekul. Energie se z nich do těla uvolňuje pomalu a je stabilnější. Musí se nejprve rozštěpit na monosacharidy, proto se nejedná o úplně ideální formu stravy, těsně či v průběhu běhu. Škrob je zásobní forma cukru v rostlinách. Na škrob jsou bohaté hlavně brambory, rýže či kukuřice. Skládá se ze 2 částí, amylózy a amylopektinu. Amylóza tvoří asi 1/3 škrobu. Jedná se o lineární řetězce glukózy. Hladina cukru v krvi nám stoupne pomaleji. Oproti tomu amylopektin tvoří zbylé 2/3 škrobu, má rozvětvené řetězce glukózy, rychleji se rozkládá a hladina cukru díky vyššímu glykemickému indexu také rychleji stoupne. Glykogen je zásobní forma cukru u lidí a zvířat. Vzniká tak, že se nadbytek glukózy přemění na glykogen. Poté, když potřebujeme energii, tak se rozštěpí zpátky na glukózu a ta je využita jako palivo. Glykogen se ukládá do jater, kde kontroluje hladinu cukru v krvi a poté ještě do svalů, kde slouží jako palivo pro zažehnutí. Vláknina je nestravitelná forma potravy. Nedodává energii, ale podporuje trávení, mikroflóru a střeva. Dělíme ji na rozpustou a nerozpustnou. Rozpustná snižuje glykemický index, hladinu cholesterolu. Také je potravou pro probiotika, tedy ty good guys bakterie, které nám pomáhají. Nerozpustná urychluje průchod potravy střevy. Též je prevencí před rakovinou střev, jelikož ředí škodliviny se střevní stěnou. Díky za zhlédnutí. Pokud budete mít nějaké připomínky k chybám či nedostatkům, neváhejte mi je napsat a já se budu těšit příště.